Žiješ? Jo, kurva. Hej, já ti pomůžu. Co teď s tebou? Počkej, dobré. Máte do svářečku? To bude dobrý. Vůbec to nemám natočené, Ričo. Pičo! No to ne rozebíratelný spoj. Pojď, potáhni nohu nahoru. Tak. Ty Pičo, já jsem hodil brzdu velkou. Kde jsi to zvládl? Já? Dobrý předák, nebo co? Předák, no. Předák. To hlavně řekni mladému, protože ten se mu tady být ten se mu dvakrát vymlel. Ne, mě to tu koplo. No. Já jsem měl do té díry, víš? A měl jsem jet víc tady. A mě to koplo a tu jsem už strefil ten... No a kterou, kde jsi chtěl je, tady nebo tady? Já jsem chtěl jet tady. A tady? No, on mě pak poslal tady, že? Ale v rychlosti... Tady to dropuješ, tady se to třeba já dropnu. No. Ale to nemáš ani šanci zatočit. To nemáš, nemáš on šanci. si podle mě tě rozhodl druhý schod. No, mě, no. No, tebe jo. Já jsem totiž jel do té díry. Do toho na tady. Nečekal jsi, že mi tak velká, že? No. No dobré, tak jedem zas, ne? No, ale jako fakt, co to nezdržuj. Jako nezdržuju, Ričo. Co to tu je za výlis? Nemáš nic zlomeného? Ale byl tam dobře šprajc. No jo, ty vole. Hej, to samotnému by se blbě vycházelo.